No, tak teďka napsat, teďka implementovat ty reakce na ty jednotlivé instrukce, takže to je left increment. Increment type, output si takto. Takhle se rozbil ten input, ten se první znak z něj. No to takhle půjde udělat. Next matching. Bude větší otrava. Teďka chci vypsat, takže read. Read type. Printf. Napíšem Cčko. Co to nezná? Jsem takto. Spustit program. Stejná typa. Tak. No a teďka budu chtít posunout IP. Pokud je to nula, a jinak se posuní normálně o jedno. Když je to 0, tak se posuň o next matching. Ona tam vždycky bude, to mám zadání. Takže
next matching a previous matching. Takže matching charakter. Směr, kterým se pohybuju. A já začínám na a teďka to je zbytečně, nebudu to psát tak kurzivně. No, proč imperativní? Imperativní. To bylo I je 0. Dokud jedna. Dokud P není nula, tak když je to tahle závorka, tak ne, pokud je to C, potřebuju i tu druhou závorku. Tak se třeba bude to tahle závorka. Tak tak dx je minus jedna. Pokud to tahle závorka, kde x je 1, nevím.
Udělám toto. Toto C, no, tak teda hledám, tak Bčko se sníží o jedničku. Pokud je to D, tak Bčko se zvýší o jedničku. To já neznám. Jo. Tak. V každém případě ičko se změní o dx. To znamená, že v tomhle kroku už jsem to našel, tak vrátím ip plus i. Tak. Řekněme. No a ve všech jiných případech děláš to, že jo. Ano, to už tady mám. To už tady mám. Tak. Treba dělat víceméně to stejné. Opačná závorka, jiný znamínko. No a ještě toto provodit. Tak. Ne, blbě. No. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. A toto chci ignorovat. A tady chci
Když je to step, když je step s pokud steps je 0, tak chci pak chci skončit. Jestli to funguje tak, jak si myslím, že to funguje. Můžu. Tak asi jo, tak asi musím. Tak, tohle by měla být ona.
Jo. Takže snad takto. Že input je cell list. Krása. Jediný místo, kde se pracuje s inputem, je na čítání. Tady read. CCS. Typ C. No a potřebuju znak na Wind. To mi neprojde.
No, we have 2 byte. Dobře. Já si řeknu, že input je chalist. Aha. Steps. Kolik to má být pro zadání? 10 na 5. Tak. Tak, teď se to spustí. A zkusím to spustit. Takže jo, aha. Já musím odpustit. Toto. Kopit meč, tak tohle je teda taky problém.
Ne, ne, tohle to tady potřebuje jinovat. Tak, to neudělá nic. Ukaž mi steps. Tak jo. Kdybych měl ten problém odstranit.
To je správně, to je správně. Tak. A to umře na stejném řádku. Tak, to ještě bych mohl vypsat. Možná F8. Kdyby to teda skončí? By to nemělo skončit. Jo, jo, to je vstup. Nuda. Tak, tohle už je rozumný výpis, tak to by mělo být jasný, co se tam děje. Jo, aha, já Solama. Tohle se nebude počítat jako krok. Tak. Možná teďka by pomohlo ten výpis teda zatím zrušit. Podívat se, jestli to něco vypíše. Ne.
plus minus, tečka čárka, závorky. To se mně líbí.
Jo, složit. Takže když narazil na závorku doprava, tak závorku do toto, takže hledám tuhle, druhá je tato, pojevil se závorným směrem, jsem na IP, ano. Jede X. První krok. Kdyby to mohlo udělat toto vylepšení. Když to přeskočím, tak ho můžu vypsat. Aha. Takže něco se rozbilo. Tak. Zůstává stejný. Minus jedna, minus jedna, minus jedna. Minus jedna, minus jedna, minus jedna.
krok, že se něco rozbilo. Nedaleko se to dostalo. Když ho psal Hello World, pak začal psát blbosti. No, to je vlastně očekávatelné, protože... až je tak, když dojede program. Jo, aha. Co teda spouští za... Nebo je tam nějaký příkaz jako konec programu?
zajímalo. Here path to array length program. Tak, kdy to zastaví? Myslím, že stačí takto. Stačí, zajímavé. Tak, hello world. Píše Y-ko.
potřeba vidět, na kterém řádku to chcipne. Ideálně. Co zdaš to funguje? Takže to mám vypsat na nový řádek, jo. Next line. Aha, jo, takže. Tak to. Tak. Co by se na tom dalo změnit? Páska, to jsou spokojené víceméně. Toto. Asi jo. Aha. Вообще.
Takže tenhle problém je... já to nebudu zkoušet. A dám mu menší jak 0. A budu předpokládat, že to umřelo proto, že jsem ho zabil příliš brzo. Tady je někde možný? No nic. Takže je to testu 12. A vstup 13 je... Ne. Jen po 12 má být toto. Tak. Jo, takže nejdřív musí... Tak. To je celý můj problém. Ještě jednou, 12 je, ano, 13 je, toto. A input 13 přežije.
A teď teda chvíle napětí. Ako to? Podle mě je to dobře. Tak nevím, jestli to tady vyřeším, když nemám vůbec nápad, co s tím dělat. Zdávám se.